Dobře, čau lidi, máme tu nové video. Dneska si zahrajeme opět Irna. Točím to v 6.41 ráno, ale to nevá. A půjdeme na to teda, takže jdeme na to. A stáhně si tu hru určitě taky. A jo, ty si to stáhní, Nikolasi, když tak tady prostě YouTube na kámoša jmenuje se tam Nikolas 102, teda hovno 102, prostě jednička 0 a dvojka 102, asi vole víte, jak se to píšete. Tak a my jdeme do hry, ale nevím, jestli nemáme prvně jít položit ten kalich, takže to půjdeme hned testnout. Podle mě ho máme zase položit, protože minule jsem to nedohrál. Jo, minule jsem to přece nedohrál, tak ten kalich máme tady dneska. Tak, máme si sem kalich. No, a nějaký úkol teďka bude teda. Jo, to je na game room. To... Ty jo, no tak jakože nebude to asi úplně nejlehčí, si myslím, ale tak jdeme na to. Ještě takhle ráno kašlu, protože mám prostě, chápete, utpanej, nebo prostě teď jsem tady celkem riskoval, jako. Počkat, a minigame room, ty vole. Jakože já vím, minigame room by měla být prostě někde tady. No ale... kde přesně, tak to už nevím. Právě tady toto, ne? Jo, ale ten klíč. No, asi jo. Dobrý. Jo, to je ono, ty vole, tohle. Tak, aby se sem nedostala, ale... co my teďko máme teda dělat? Co to je, vole? OK, nevím. Tak to asi nic. Ale co je toto? Co s tím máme dělat, jakože? Nevím. Ty vole, já ho tam vidím, kámo. Tak ale co mám dělat teda, když tady teďko ne. Mám vole to otevřít nebo... no. Kámo, ale já toho budu zase litovat, vole, že jsem to otevřel. Mně to je úplně jasný. Ale však to jede tak, co chcou. OK. OK. Do prdele, fakt mám hlasy ještě na hovno, takhle. A já to asi... no, tak kurva. Ty vole. Dobrý, kámo. Hey, nice, mega nice. Tak vidíte, jak pán se mi utekl.
No, ale teď fakt teda nevím, co mám dělat. Komu prosím, ať mě tady nevidí. Kamu, cože? Kamu, co? A tak, jestli mě tady neuvidí a půjde do prdele, tak ty vole, budu mega rád. To si děláš prdel. Ona fakt asi nejspíš odešla, ona je vole blba. OK, ale... Kurva, no tak. Ty vole, nesmím si teď stoupat, kámo. Do prdele, no tak. Teď už jsem to fakt neměl teda dělat. Ale zase sakra, viděli jste, jak jsem jí zdrhl, vole. Kámo, já už se začínám prostě lepšit tady v tomhle. V té hře prostě. Já půjdu za do té minigame room. Jo. Já už jsem se bál, co to je, vole, a to. To je právě, že ono. A teda... My tady máme něco postřílet, vole. Půjde postřílet ta kráva třeba s tím mají. Jakože kráva, vole, myslím tu evil, ne? Zasranou. Co, jak se to odráží? Lol, tak to jo. To je dobrý.